To není pravda. Jak jsi mi to mohla zatajit? Andresi, přísahám ti, neměla jsem to v úmyslu. Opravdu věř mi, věř tomu. Nechtěla jsem ti ublížit, udělala jsem to, co jsem považovala za nejlepší v danou chvíli. Vážně jo, ty ses ke mně tehdy choval moc špatně. Fiorello, šel jsem do nemocnice žádat o odpuštění. Ano. Já jsem ti uvěřil, že naše dítě zemřelo. Vím, že jsem to neměla dělat, uvědomuju si, že ne. Ale Andresi, vždyť i ty sám si tehdy pochyboval. Jestli jsi jeho otcem, nevzpomínáš si? Jo, ale to ti připadalo jako důvod k tomu, abys mě podvedla? Nevíš, kolik nocí jsem probděl, protože jsem se obvinoval, že jsme přišli o dítě. Moje výčitky neznáš. Nejsi sám, kdo tím vším hrozně trpěl. Jasný, já jsem taky trpěla. Taky jsem pochybovala, měla stále výčitky svědomí. Neřekl bych, že jsi schopná něco takového udělat. To je něco, co absolutně nemůžu pochopit. Hele, staly se mezi námi moc ošklivé věci, Andresi. Velmi zlé a ošklivé. A je zřejmé, že my dva nikdy nebudeme v pohodě. Takže to radši nechme tak, jak to je teď. O svého syna se neboj, protože ho budeš moct navštěvovat, kdykoliv si budeš jen přát. A raději si dál neubližujme. Já jsem taky Andresovi lhala. A proto se náš vztah definitivně rozpadl. Nemá naději. Lhala jsi mu? A jak jsi mu lhala? Andresito, můj takzvaný kmotřenec je váš vnuk. Promiňte. Andresito je můj vnuk. Co pak je ti, Carido? To dítě, Rufino, to dítě je můj vnouček. Co je s námi? No co pak? Trochu jsem vypil víc, než snesu. Jen to a nic víc. Je vám známá příčina, ne? Nechcete říct, že kvůli Fiore? A kvůli asi komu, paní? Tak momentík. Jestli jste se rozhodl opít do němoty, je to váš problém. Ale já vím, o co tu jde. Je velká škoda, že moji dceru nejste schopen chápat. To říkáte jen proto, že je to vaše dcera. I kdyby nebyla. Řeknu vám jedno tajemství. Fiore odjela pryč. Odjela? A Andresito je můj syn, mám právo ho vidět. To vám nikdo neupírá. Fiore řekla, že až ho budete chtít vidět, máte o to požádat potom mě. Takže dejte mi vědět, až to bude. Ale tak den předem. Rozumíte? Den předem? Takže to neodjela moc daleko. A co je mi potom? Tak tvoje opovržení si rozhodně zasloužím i já. O čem to mluvíš? Fiorella ti nelhala. Předstírala jsem svou nemoc. Ne. Že to není pravda. Ale ona je. Opravdu jsem svou nemoc hrála. Dohodla jsem se s Rebekou, pomáhala mi. Myslela jsem, že to pro tebe bude nejlepší. Že takhle budeš šťastnější. Jak jsi jen mohla? Proč jsi něco takového udělala? Já ti věřil. Bál jsem se, že umíráš. Máš právo se zlobit, opovrhovat mnou. Nemusíme se stýkat, pokud nechceš. Ale musela jsem ti pravdu povědět. Já přitom pochyboval o Fiorelle. Nechal jsem ji. Opustil jsem jí, že tě pomlouvá, ale to zbyla ty, kdo mi lhal. Prosím tě, odpust mi, Andresi. Ty myslíš, že tohle lze? Synu, nechci, abys mě nenáviděl. Nemůžu tě nenávidět, mami. Tak co pak?
Ale v životě tě nebudu chtít vidět. Teď prosím, odejdi z mého života. Musím jí najít Bariusy, prosit ji o odpuštění a vyznat svou lásku. Tady je rada těžká, Andresi. Možná je Fiorella daleko, třeba mimo Peru. To si nemyslím. A i kdyby byla, kvůli ní a Andresi to vyklidně obejdu celou země kouli. Není tu dítě, které jsem čekal s Rebekou, ale mám Andresita. Promiňte, že vyrušuji, pánové, ale já vím, kde je teď paní Fiorella. Jimenezi. A také vím něco, co bych vám rád řekl, pane Andresi. Paní Rebeka nikdy nebyla těhotná. Bylo to jen divadlo, abyste si ji vzal. Řekla mi to Silvína. Proboha. Jděte za Fiorellou a za svým synem. Bydlí teď v domě paní Amparity. A vy víte, kde to je? Ano, dám vám její adresu. Zůstali opuštění, synáčku. Na malou chvilku jsem si myslela, že budeme 3. Ty, já a tvůj otec. Ale není to možné, prostě to nejde, lásku. Ale nemusíš se bát, jo? Protože se s ním uvidíš kdykoliv budeš chtít. On ti bude pořád pomáhat. Vím to. Protože i když mě nenávidí, tak tebe miluje. Zbožňuje tě. Co pak je, drahoušku? Tak se projdeme, Čabuko. Fiorello. Já jsem vždycky chtěl mít syna jako Andresito. Vlastně vždycky, když jsem ho jen viděl, když ty jsi byla u něj, když jsi se o něj staral, nebo já ho měl v náručí, v hloubi duše jsem si přál, aby právě on byl náš syn. Prosím tě, odpust mi. Odpust tě, že jsem byl k tobě tak nespravedlivý. Nařknul tě ze lží, že pomlouváš matku, taky Rebeku. Teď už vím, že jsi mluvila pravdu. Neumíš si představit, jak toho nyní lituju, že jsem byl tak slepý a tak hloupý. Vím, že si nezasloužím tvoje odpuštění, ale musel jsem tě vidět. Chtěl jsem ti říct, že toho lituju. Fiorello, já bez tebe nemůžu žít. Nevím, jestli mi vůbec někdy odpustíš. Ty blázinku.